Dobra!
Pojďte mu, ale středáci! Dodi, ty se taky zapoj, ty chtěj taky balón! Makej, makej! Kubo! Kuba! Nebo to je modrýho, no? Jo! Ah, sakra. Dobře, Radě. Pojď zpátky, Brownie, pojď ještě zabojovat. Pojď na zvěště. Pojď. Pojď pospím. Dobře, Barry, výborně, Barry. Pojď už, startuj, startuj, pojď. Pojďte mu pomoct, Dodi! Hej! Pojď, pojď, rozběhni to, rozběhni to! Pojď tam, Dodi! Pojď, pojď, pojď! Hej, buď to! Pojď ho tam, pojď! Pojď tam! Šimon, kde jsi? Tak tam hráči, ale! Výborně, Brimi! Thank you.
balónu. Hej, do středu to natáhně, to je ono. Lidi, výstřel. Dobře, škoda. Ožijte! Ota! Výborně, Lukáši! Páni, Luke! Výborně to bylo, pojď! Zaraňte, volej! Druhá! Oto! Aby! Zavouň! Nevyšší, nevyšší, nevyšší!